Vítej v Tintily. Na už tradičním letním setkání na prázdninách u babičky ze Třtice. Na místě, kde si můžeš dopřát chvilku klidu, dobré jídlo, tisíc kafíček, procházky po lese a relaxaci na sluníčku. Tintily je trochu nepojmenovatelný koncept, něco na pomezí letního tábora, kavárny, festivalu, série workshopů a spirituálního retreatu. Jak se ale na tomhle místě vyznat? Tohle je Tintily statek, dřevěná vrata vedle kostela. Když vstupuješ dovnitř, neklepej ani nezvoň. V domě bydlí babička, majitelka statku. Babička je ráda, že tě tu má, ráda si povídá s novými lidmi. Ale prosím, respektuj její soukromí a klid. Taky tady bydlí její vnuk Matěj s jeho novou manželkou Káťou a ročním synátorem Teodorem. Stejně jako babička, i oni jsou rádi, že tady jsi, ale taky potřebují svůj klid. Teodor svým rodičům nedopřává chvilku klidu. On sám je rád bavič, ale občas je přehlcen z množství lidí. Jak kvůli babičce, tak kvůli Teovi tě prosíme o ohleduplnost, obzvlášť ve večerních hodinách, kdy obyvatelé domu už spinkají. Rádi bychom ti představili lidi, co tady jsou, co se tady pohybujou. Tohle je Hedvika, dcera babičky, která vaří obědy. Tohle je její manžel David. Tohle je Bára, tohle je Laura, tohle je Julka. Julka je Desert Master. Tohle je Izzy. Tady je stodola, kde je prostor pro kulturní dění a workshopy. Po schodech nahoru je místnost na uchování sna, klidně se tam koukni, ale možná dostaneš záchvat kašle z toho všeho prachu. Po levé straně je půda stodoly, sem prosím nikdy nechoď, podlaha je stará, trouchnivý a mohla by se ti propadnout pod nohama. A to nikdo nechce. Tady je záchod a zároveň sprcha, kde se můžeš ošplouchnout a osvěžit, protože tu teče jenom studená voda. Tohle je kavárna. Bývalá kůlna, dneska trochu obýváček, trochu espresso bar, trochu kuchyně. Tady se podávají 3 jídla denně, která vaříme společnými silami. Za jedno jídlo si účtujeme 50 korun. V ceně je zahrnutá hodnota samotného jídla, zároveň ale i příspěvek na chod a zlepšování statku na další a další Tintily. V rámci kavárny si můžeš objednat jakoukoliv dobrutku, kterou si zrovna tvůj jazyček žádá. Máme kávu i kávovar od společnosti Mama Coffee a díky týmu ex-baristů se můžeš těšit na jakýkoliv kofeinový drink. Jinak se můžeš osvěžit domácí limonádu, ve večerních hodinách drinkem, popřípadě ohřát kakem nebo čajem. Pokud se rozhodneš s námi zůstat na pár dní, nabízíme možnost postavení si stanu za plotem na poli. Spí se tu krásně, ráno ti jen možná probudí teplé sluníčko. V rámci snahy o budování příjemné atmosféry každé ráno v 10 svoláváme komunitní kruh na dvoře pod stromem. Scházíme se po zaznění písničky Mon Uncle. Během tohoto setkání budeš mít prostor si poslechnout, co se ostatní účastníci dnes chystají dělat. Můžeš dílet svoje poznatky, pocity, historky, cokoliv. Komunitní kruh je prostor pro všechno. Během dne můžeš dělat to, na co máš zrovna chuť. Můžeš se účastnit workshopu, který pořádá některý z návštěvníků. Můžeš si samozřejmě číst, kreslit, hrát na nástroj, tvořit nebo dát šlofíka na dvoře. Můžeš se vydat na procházku. My nejčastěji chodíme na krátký výlet k rybníku Punčocha, kde se můžeš zhoupnout na houpačce a zaplavat si. Nebo můžeš do lesa nasbírat borůvky. Každý den taky můžeš splnit nějaký z úkolů, které pomáhají chodu statku. Můžeš třeba vyplít záhon, sbírat zeleninu na zahradě nebo zalít dýně. Tady je vždycky co dělat. My budeme rádi, když přijdeš s vlastní iniciativou a programem, který můžeš sdílet s těmi, co jsou zrovna na statku. Jsme rádi, že tady jsi! Jsme tady pro tebe, kdyby něco, vždycky se můžeš obrátit na nás, Tintily Team. Zaručeně vždycky ti poradí Laura nebo Bára, původní hlavy projektu Tintily. Přejeme hezký a klidný dny. Tintily Team.